Čau, vítám tě u dalšího dílu, kde hledám auta. Dneska máme trošičku bojové počasí, takže jsme se schovali tady pod 14. Nemusíš se bát, 14 má takový zvedák, který má jištění, takže ne, nemůže na nás spadnout a nemůže se nám nic stát. No a dneska se podíváme na japonské auta, podíváme se na nějaké 13, 14, na Skye, na Supry, uvidíme, co všechno najdem. A přijde tady host a tím je Han z garáže tady od nás, protože jsem ho trošičku ukecal a měl takový svůj sen a já jsem do něho furt tlačil a koupil si S14. Takže se podíváme, v jakém je stavu, co na ní chystá a projdeme si přes Car Vertical. Plus si potom samozřejmě najdem nějaké e-maily z tady tohle mailu, na kterém můžeš posílat i ty svoje vinko a třeba vyberu právě tvoje auto a ověříme ho na Car Verticalu. Podíváme se na první portál, kterým je classiccardb.com. Na první pohled vypadá úplně stroze, je takový jednoduchý, ale spoustakrát jsem to narazil na parádní kousky. Takže podíváme se tam na nějaké Nissany. To byla sranda, kdyby jsme tam našli něco levnějšího, než koupil Han, protože Han koupil tu 14 velmi výhodně, až jsem z toho byl hodně překvapen. O bože, co to je? Nissan Hardbody. OK. Topless. Jo, tak tohle je přesně tak ten klasický americký styl. Přesně tohle bych si asi nekoupil. Ale tak proti gustu žádný disputát. Pojďme se pát dál. Dáme si tady... Tak... ZX. Co nám to tady najde? OK, to jsou staré. Tady je S13. GTR DB20. Tady je 13 a pokud se nepletu, tak by v ní je zcela vyramovaná. Yes. Je tam motor ze Skye RB25, tam myslím psal, že? RB25D, to je slušné. To je slušné. Můžeš vidět, že tady toho je fakt dost. Jsou tady i starší 200 SX ještě. Tady na další stránce máme co? Nevidím tady ale žádnou 14 pořádně, takže nejspíš nejsou ani tady na americkém trhu. No každopádně, kdyby si chtěl, rozhodně se tady podívej, protože, jak říkám, je to sice trošičku strohé, ale dá se tu vybrat parádní kousky. Jako další tady máme Car4U, to je taky klasický portál, ten už vypadá moderněji. Tady si standardně zadáš, co hledáš. Tak, 200SX, 12, tak ukaž. 13, 14, OK. Tady je další. OK. Jo, tady je dost 14, tak tady vypadá hezky. OK, tady je nějaká 13. Ta vypadá moc hezky. Jinak i Honza, který je tady u nás na garáži a stojí právě tam za kamerou, tak už ho velmi zásadně lámeme k tomu, aby prodal svou Super Miatu. A já nemám nic proti Miatam. A koupil si 13. Takže já doufám, že se brzo hecne. Co Honzo? Honza kývá, že ano. Výborně, já ti tady nějakou najdu, kamo, hned? Hned. No, každopádně tady není žádná za nějaký úplně jako super price, ale tahle vypadá mega zachovalé. Yes. No paráda. Takže další portál Car4U. No a třetí portál, než se vrhneme na Hanovu 14, je Netty Auto. A já jsem tady měl našel pěkný kousek, myslím. Počkej, hned to vrátím. Ne, tohle zrovna není úplně pěkný kousek, ale díval jsem se na něho, protože velmi zajímavý kousek to je. Každopádně pojďme se pát, co tady máme z 200 SX. Tohle je hezky, 12 000 euro. Potom tady je 14. Jo, to je ta, co jsem se nedíval. Zepředu nevypadá tak špatně, ale ze zadu je to docela bída. Ale tohle vypadá pěkně. Mimochodem tohle je stejná barva, jako má Han. Akorát tady jsou felony,
Já se Hana snažím přesvědčit celou dobu na felony a za chvilku vidíte proč. Co si pamatujeme si na nějaké Skyliny. Tak, Skyline. OK, těch je tady 17. Uvidíme, kolik tam bude 34. OK, to nic. Yes. 33 samé, OK. No, takže 34 tady není žádná, ale 33 jsou, ale už jsou poměrně docela dost drahé, jak se dívám. A tohle GTR-ko, to je přiměřená cena, si myslím. To není žádný přepal. OK, co tu máme dál? Zkusíme ještě Supru. Star, to jsou ty starší, to je vlastně ta, která tady byla v minulém díle. Co to tady je? Neuděláme si výlet? No, jestli si neuděláme výlet. No, to úplně si nejsem jistý, kde je, ale našel jsem Supru za docela dobré peníze. A praváka? MK4, no. 13 400 euro. To je dobrá cena. Dobře. No to se ještě potom podíváme. Odtahovka je ready. Z toho by mohl vzniknout tak blbý nápad, jako vznikl s Hanovou 14. Ale k tomu se za chviličku dostaneme. Takže je tady jedna taková Supra, která je za... ještě v manuálu. Takže otázka, jestli to není přeskládané, určitě to nebude turbo samozřejmě. Já se musím pát znova ještě. Je to vlastně ta, co má Honza, no, jak jsem říkal, ale Honza ji přeskládal teďka na turbínu. Ale to vypadá hodně zajímavě. No ale nebudem to asi protahovat a pozvem si tady Hana. Hane, pojď za náma. Čau. Čus. Han totiž nedávno měl 7 Bavoráka a 46. 7 prodal, nechal si 46. A tak jsme tady seděli, no a Han přišel a říká: hej hoši, já jsem našel 14 za úplně brutálně skvělou cenu. Tak jsme si s týpkem začali psát. Paradoxně z té skvělé ceny jsme ho skecali o kolik? O 600 euro ještě? Ještě o 600 euro, no. Takže úplně jako totálně bizar. No a dopadlo to tak, že kluci si zajeli pro hotovku a sedli do auta a jeli rovnou do Berlína pro S14, která sice není úplně v nejlepším stavu, půjdeme se na ní potom podívat, ale za ty peníze je to bezkonkurenčně podle mě úplně skvělý kup. Já jsem říkal, že i kdyby to kluci nebrali, tak prostě se hecnu a vím, že mi by byla k ničemu, ale prostě nemohl by ji tam nechat. Takže nakonec to samozřejmě dopadlo tak, že Hans ji vzal. No a když jste se rozhodli tak narychlo, tak byl to dobrý nápad? Jakoby nakonec to dopadlo fakt dobře, ale já jsem viděl, ty první strasti byly strašné. Je 2:30 ráno a my jedeme odtahovkou do Berlína pro auto, které jsme našli asi 2 hodiny zpátky na internetu. Na té dodávce nefunguje ani nabíječka, takže si mobil nabíjíme tak, že jsme vzali baterku z motorky, napojili na ní na kabely a ty jsme napájeli na zapalovač, co jsme vytáhli z auta, takže si ani nemáme pořádně nabíjet mobily a nikdo pořádně neví, kam jedeme, jsme nevyspalí, máme hlad a je to prostě jakože punk. Tam, kluci, všichni vybíte baterky, protože nikdo nepočítá s tím, že půjdou někam do Berlína, takže tady rychle hrabali baterku, napojovali baterku tak, aby si mohli nabíjet telefon, ale můžeme to dát každopádně storičko, protože kluci ho mají. A podle mě to byla dost šílená cesta, vůbec, jak dlouho jste jeli? No 24 hodin. Jasně, vy jste večer vyjeli a na druhý den večer jo, jste přijeli, že? Úplně to samo hodinu. Já jsem jenom viděl storička, jak tam kluci spí na lavičce, úplně schoulení, ale já to chápu, jako za ty peníze, prostě jste to tam nemohli nechat. To ne, no. Ještě to byl vlastně nějaký mladý klučina, si říkal, že? Jo, podobné roky jak my asi. Aha, a on si to nakonec nenechával, proč? Skrz toho, že tam bylo hodně práce, on by si to sám neudělal a musel by to dávat nějakému mechanikovi, kterému na to hodil jakoby velkou cenu, takže to nemohl spravit. Takže se mu to neoplatilo. Přesně tak. No každopádně ty ses taky moc netvářil, když to tady rozřezávalo víkendu, že? Ne, no. Protože ta 14, co mega cením,
je hodně v originálu. Jakože fakt interiér, všechno úplně krásné. Dokonce Hans si hrozně cení toho, že tam je vyhřívání sedaček, což já úplně nechápu, ale OK. A potom si říká, co tam je ještě vyhřívání sedaček. Klimatizace. Ježíš, klimatizace v S14, to je dokonale, Hane. Podle mě to je nejdůležitější věc, co může být. No ale každopádně 14 je trošičku zrezla, trošičku víc. Ale to nevadí, protože Han je natolik šikovný, že si to kompletně celé vyvaří a dá si to dokupy. Já mu v tom mega fandím. Pokud by si chtěl, aby Han třeba sem tom natočil nějaké video na Foodbokem kanál, tak klidně napiš do komentářů po tohle video a myslím si, že by se Han mohl hecnout a natočit nějaké videjko. Když mi si někdo pomůže, tak klidně. Jo, já si myslím, že určitě. Protože určitě spoustu lidí bude zajímat to, jak se vyvařuje auto, nějaké úplně základy, jak to funguje a tak. No a co s tím teda chystáš? Necháš to v sérii, nebo tě konečně ukecám na tu věc, na kterou tě ukecávám celou dobu? No pravděpodobně asi fakt ukecáš. Jo? Bohužel jo. Protože na té 14 jsou brutálně zhnilé lemy vzadu na kolech, nad kolama. A já jsem Hanovi říkal, že mi přijde zbytečné, aby to teďka vlastně celé vyřezával a kompletně to tvaroval na novo, že lepší bude, když tam dá felony, protože i tak 14 sama o sobě je pěkná ve stoku, neříkám, že ne, ale když na ní prostě nahodíš nějaký body kit, tak to vypadá úplně jinak. My když jsme postavili, že moji 14 a tvoji 14, tak úplně to bylo úplně jak jiné auto. Mm-hmm. Takže Han už má nachystaný body kit, který by na to chtěl a vlastně budeš tam dávat kapotu, nárazník, prahy, zadní nárazník. A křídlo si chtěl, že? To vyšší křídlo. Mm-hmm. Protože tam je vlastně to nízké. Teď už to vlastně stojí jen na tom, že to vyvaříš a nachystá se body kit. Mm-hmm. A co se mi líbí, tak Han dlouho uvažoval nad tím, jakou barvu tam dát. A nakonec se rozhodl, že to možná hodí do folie. A jakou si říkal barvu, že dáš? Tu hnědou. Hnědou, že? Mm-hmm. Hnědou barvu, takovou hodně zajímavou, už jsme se dívali po foliích. A myslím si, že to bude super v tom, že taková 14 tady nikde není. Protože červené 14 jsou, zelené 14 taky jsou, černé jsou hodně, ale prostě vyloženě hnědá tady vůbec nikde není, ani jsem moc neviděl nikde na internetu. Takže podle mě to bude dobré. Já se na to moc těším. No a ladit to budeš nebo něco? Mám v plánu taky hodit vlastně to EcoMaster. Chceš tam EcoMastera hodit, jo? A zatím asi na stock motoru jenom zatím to trošku poladit. Mm-hmm. Jo, tak vlastně Jeremy taky jezdí takřka stock motor a fouká tam dost, takže a funguje mu to. Takže si myslím, že to bude úplně v pohodě. Han nám donesl techničák, každopádně ty jsi to koupil v Berlíně a polské papíry. Polské papíry. Takže on to ani nestihl přihlásit, jo? Ne. OK. Polské auta jsou nejlepší, kámo. Ne? Ne. Jo. Ne. Hej, Evo byl skvělý kup třeba. 14 taky relativně, jako jsou tam nějaké mouchy, ale tak to je marné, to jsou prostě, máme nemoc a kupujeme si staré auta, no, myslím, že jsme si koupili nové, bezpečné, spolehlivé auto, tak si koupíme staré, polské, vyjeté a zhnilé, ale dělá nám to radost, to je super. Každopádně zkusíme si ověřit 14 na Car Verticalu, já jsem ti vlastně ověřoval tu sedmičku, že? Jo. A byla bouraná, mm-hmm. Tak uvidíme, jak je na tom 14, jak se ti vlní technický průkaz polský. Za chvilku nebude. Ne? Mm-mm. Dobře. No jsem zvědav, co nám z toho vyleze teda. Čekáš, to tam vyskočí červenou? Ajajajajajajajaj. Toto vozidlo bylo poškozeno, ale tak s tím se počítá. V Polsku, kdo by to i naboural, že taky? To je pravda. Hele, kradené to není, ale je to dobré. To je to nejdůležitější. Počet na těch kilometrů, to tady někdy blbne, nevím proč, takže se nedozvíme. Jestli to je stočené, ale i kdyby, tak si myslím, že je to úplně jednou tak starého auta. Poškození. 10 až 15 tisíc zlotých, to je nějakých 60 až třeba 70 tisíc, že něco takového. Mm-hmm. To není to tak hrozné, tak otázka, no. Ale není tady napsané, někdy to bývá rozepsané, co bylo, ale tady to není. Kontrolní seznam, to je klasika, to nic, to je zkontrolování věcí. To už nás nezajímá, ale tak jako to se dalo čekat, já si myslím, že moje 14 byla taky bourána. Co si budem? Asi ano. Každopádně na mojí 14 vlastně mám felony a ty lemy už jsou kompletně odřezané, protože tam byl podle mě 100% stejný problém. Jsou odřezané, zaklepané pěkně a zatažené nějakým tmelem, takže dopadne to vlastně podle mě úplně stejně. Úplně haluz je ta, že já jsem říkal, že to auto k Hanovi prostě mělo jít, protože vlastně on to nahodil ten inzerát a si z toho všiml třeba za 2 minuty, že? Mm-hmm, úplně hned. A samozřejmě mu začalo psát spoustu lidí, protože ta cena byla úplně jako unreal. On ti to vlastně podržel a ještě jste se vlastně domluvili potom na tu cenu o 600 euro nižší. Jo. Mm-hmm. Což je úplně husté.
Husté, já jsem mega rád, že jsi skoupil, kámo, Japonce. A hlavně se těším, až se půjdeme projet. Protože Han má vlastně Koukinu a já mám Zenkinu. Takže uvidíte ten rozdíl aspoň. Budeš to před... No to vlastně necháš tak, že? Nechám tak na originu. Jo, má tam originál světla, všecko. Já mám schované v regálu a třeba na to jednou přijde čas. Ale zatím ji nechám takhle. No super. Tak, děkujem ti za pokec o tvojí 14 a doufám, že se brzy potkáme na cestě anebo na nějakých driftech. Budeš s tím driftovat? Jo. Jo? A Hydru jsem... a tak, nebo? Ne, Hydru ne. Ne? Ne. Ten tady bude kompletně čistě originál. On bude driftovat a zapne si vyhřívaní sedadel. A klimu. Když a klimu. Bude hnusně. Teda, když bude pěkně, jasné, tak. Jasné, no to si sedneš na začátku toho dráhy, zapneš si klimu a ještě vyhřívaní sedaček budeš čekat, až pojedeš. Tak. Dobré, v těch kožených sedačkách se bude driftovat skvěle. Ne, ale super, podle mě skvělý kup, kamo. Paráda. A jsem rád, že jsi skoupil hlavně Japonce. Tak jo. Díky moc. Pojďme se teďka pár ještě na e-mail, který jsem samozřejmě vytvořil pro tebe, abych mohl ověřovat i tvoje auto. Je to tenhle e-mail. A já teďka vyberu dvě nějaké auta. Já jsem se tady už díval a bylo tady Ford Focus MK1. Protože tady psal Filip, že to bylo bourané, tak aspoň uvidíme, jestli to bude sedět. Mezitím si tu najdem další auto. Dáme Mitsubishi 3000 GT. Máme se, jestli už se nám to je úspěch, tak potvrdit. Pojďme na to. Doufám, že ti udělám radost a řeknu, že tvoje auto je v pohodě. Yes, takže Ford Focus, který jsme hledali, hlásí nějakou nehodu, tak se na to podíváme. Bylo registrováno v Česku, zjištěno poškození v Česku 2013, třetí měsíc. Kontrolováno. OK, takže jedna nehoda nejspíš. Počet na těch kilometrů sedí. Tady se můžeš kouknout, jestli to sedí s tím, kolik bys měl mít najeto. Je to teďka 298 636 cca. Kontrola na těch kilometrů. Poškození. Odhadované náklady na opravu. Vzadu nárazník 5 až 10 000 korun. Takže klidně nám napiš do komentářů po tohle video, pokud to sedí. A já si myslím, že bude, protože si psal, že tam byla nějaká nehoda a tady nám ji to našlo. Kontrolní seznam, OK, to nám všechno je jasné, to je nám jasné. Super, pojďme na tady Mitsubishi 3000 GT. Tak jo, našla nám to přehled, jdeme se na něho podívat. Tak, dáme tady úplně random, tak a zastavím, tak. Tak, chtěl bych ověřit moji Supru. Ta cena byla úžasná. OK, uvidíme. Mezitím se nám tady zkontroluje 3000 GT. Tak jdem na to. OK, tady vypadá všecko v pořádku. Bylo vyrobeno Japonsko, super. Změnil se název Colorado Spojené státy americké. OK, ale není tady vůbec, že by to měl v Česku. Zajímavé. A tady to je co? Historie vozidel. NMTV, tady je Colorado na počítaných kilometrů, současný je jasné. OK. Kilometry nám tady neukazují, OK. Kontrolné těch kilometrů, poškození žádné. Seznam zemí, kterých se provedla kontrola. Tady je všechno v pohodě, kontrolní seznam. Klasické rady a typy. OK, takže tvoje Mitsubishi je v pořádku. Teďka se páme na tu Supru, co tady píše Ravenboy. Uvidíme, co to bude, protože tam píše tady nová Supra. Tak uvidíme. V zadaném VIN jsou chyby, takže tohle auto asi neskontrolujeme. Páme se na ještě nějaké. OK, radím. Nemá tady napsané, co je to za auto, ale hned to zjistíme. Tak jo, jdem se na to podívat. Vypadá, že je všecko v pohodě. Mělo údržbu, bylo registrováno Belgie. Belgie, registrováno Česko, 2012. 2019-10, takže nejspíš to máš asi chvilku, to auto. Kontrola odcizených vozidel. OK, počet na těch kilometrů. Tady úplně nějaký obrovský skok, ale OK. Poškození, všecko v pořádku. Všechno je OK. Specifikace v angličtině.
328, ok, husté. Tady je výbava. Kontrolní seznam. Takže tvůj bavorák je v pohodě. Pojďme si teďka projít ještě dva portály přímo na Facebooku. Jeden z nich je prodej nákup Nissan 180 SX200 SX Skyline 350Z 370Z. Jak už název napovídá, je to slovenské. Dá se tam sem tam koupit pár zajímavých věcí. Nedávají tam samozřejmě jenom Češi a jenom Slováci, dávají tam i ze zahraničí různé inzeráty. A pokud máš Japonce a hledáš nějaké díly, tak si rozhodně tuhle stránku ulož. Jinak tady je Castle S14. Já jsem se na ní díval. Jo, on tady nemá víc fotek. Já jsem našel inzerát, kde jich bylo víc. A možná by to bylo zajímavé na stavbu. Jo, jsou tady volanty, prostě je tady toho spousta, takže rozhodně pokud hledáš věci na japonské auta, tahle stránka je ideální. Dáme si i jednu zahraniční, to je UK Drifting Community, Buy, Sell, Chat, Events, je tady úplně od všeho něco a taky si tu jdeš sem tam najít zajímavé kousky. Od doplňků až po auta, vychytávky, prostě úplně všechno možné. Tady máme Miatku. Co? To bychom mohli Honzovi nabídnout jednu nějakou další Miatku do jeho stáje. Doufám, že nás neslyší. Jo, vidíš, tady jsou bavoráky, prostě pojezdy, diferáky, úplně všechno, ramena. Tohle jsou, yes, tyhle mám dokonce na autě. Tyhle jsem tam vlastně montoval v druhém díle na 14. Takže, pokud máš rád japonské auta, tak taky rozhodně dávej like na tuhle stránku. Tak jo, já si myslím, že pro dnešní díl je to úplně všechno. Řekli jsme tady spoustu zajímavých informací. Každopádně, jak opakuju vždycky v každém díle, projdi si všechny díly, co jsem kdy vydal, sepiš si ty portály do nějaké tabulky a máš podle mě skvělý arzenál portálu, kde hledat auta, kde se radit o věcech. Doufám, že ti to pomůže k tomu, ať si najdeš třeba svoje auto nebo nějaké potřebné díly. Díky, že jsi se díval na tohle video a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Měj se hezky a lítej bokem. Zatím čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bro, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bro, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.